zdravím na prvé, vyjde GTA 6 trailer už teď v říjnu. Ano, teď to vypadá, že jsem si vymyslel nějaký náhodný měsíc, jako to dělá většina lidí, ale ne, tohle je opravdu dost možný, zmiňoval jsem to i v tomhle videu, pokud to neviděli, můžete se podívat. A teďka se to ještě více potvrdilo, protože teďka to oznámil leaker, který se přezdívá Time Traveler. Teďka se zase říkáte, že to může být nějaký obyčejný leaker, ale ne, tomuhle už vyšlo spoustu věcí, trefil třeba datum vydání Payday 3, nebo že se na Ubisoftu objevilo Star Wars Outlaws. Teďka už k tomu datumu, přesným datumem, který tam psal, tak bylo 27. října. Teď se zase říkáte, že to může být nějaký random datum, ale já si to moc nemyslím, protože po jednom dni byl smazaný celý jeho profil, což se mi jako úplně nezdá, někomu to připomíná. Myslím tím Rockstar Games, který i mě smazal několik videí a příspěvků ohledně GTA 6. Takže je dost možný, že tohle se vážně skutečné datum a Rockstar se to nějak snaží utajit. Což si myslím, že není úplně dobrý nápad smazat někomu profil, a spíš bych to tam nechal, ale je to na nich, protože kdyby tam nechali, tak to může být další random datum, ale taky mu ten profil mohli smazat z jiného důvodu a třeba mu to mohla smazat i jiná společnost. Každopádně, co se o tomhle myslíte vy, mi můžete napsat do komentářů, taky můžete dát odběr, pokud se tak ještě neudělali. Kdyby se mě chtěli podpořit a získat spoustu výhod, tak se můžete stát členem. Všichni členové se teďka vidí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.